Je to tady, máme 1. března. Máme 1. března a to znamená, že já dneska poprvé v životě balím do světa moji loupežnickou poštu. A nemůžu tomu uvěřit. Vlastně jsem strašně dlouho nad tím přemýšlela, jak to natočím, jak to zdokumentuju a říkala jsem si, že bylo fajn udělat z toho takhle video, abyste věděli třeba, co zatím všechno je, kdo zatím je a hlavně, nevím, chci o tom prostě mluvit a hrozně mě to baví a proto tady teď jsme. Takže já teda jsem asi loupežnickou poštu vypustila ven někdy na konci února, říkám, myslím si, že 19. nebo 20. A mezi tím se tam přihlásilo asi 10 lidí. Teda ono jich tam bylo víc, ale to jsou moje zaplacené, když jsem to zkoušela, moje zaplacené faktury, takže 10 lidí. 10 lidem to posílám. Vesměs to jsou moji kamarádi, spolupracovníci, rodina, ale taky někdo, koho třeba neznám úplně osobně, což mi přijde vlastně úplně to nejlepší, úplně wow, jakože se to děje. No a já tomu vlastně nemůžu uvěřit, protože já jsem o tomhle mluvila už strašně dlouho. A vlastně kdybych ty kroky nepodnikla, který jsem podnikla, tak tady dneska nesedím a nebudu balit svoje první dopisy. A já jsem se na to balení tak strašně těšila, protože jsem se snažila opravdu ho vymazlit, aby to bylo vizuálně velmi hezký a takový jako nostalgický, ale zároveň, abyste měli pocit, že ne, že to není nějaký fancy šmenci dopis, ale že to je prostě dopis od někoho, kdo žije někde jinde a teď vám píše svoje myšlenky, svůj příběh a třeba co se za ten měsíc stalo. Takže jsem si vlastně říkala, že já nechci dělat ten typ dopisu, kde máte pocit, že opravdu to přijde od nějaké firmy v uvozovkách, od nějakého podniku, který se něčemu věnuje, ale chci, aby to bylo takový jako opravdu, jak kdybyste na táboře obdrželi dopis. Ale zároveň hezky. Chápeme se. No, já už jsem se tady toho dne nemohla dočkat, takže já jsem si během měsíce, nebo během tady těch týdnů, kdy jsem tak viděla, kdo už tam je přihlášený, tak jsem si předpřipravovala všechno. Ladila jsem poslední detaily, takže já tady mám natisknutých takhle první dopisy. Mám to takhle všechno ustřihlý, aby se to vešlo do těch mých obálek. Je to, myslím si, velmi pěkně zpracovaný. Mám to i zkontrolovaný gramaticky od mý kolegyně, což děkuju Kláry. A je to psaný jakože na psacím stroji v úzovkách. No, mně se to prostě hrozně líbilo. A pak jsem během měsíce vymyslela ještě něco dalšího, což jsem v začátku s tím vůbec nepočítala, že to vymyslím, jo. Takhle zezadu je to nádherně zeleně pruhovaný, což se mi hodí zrovna k první ilustraci. A pak jsem tady vymyslela takzvaně zpětník. To slovo asi neexistuje, nicméně je to únorový zpětník. A jsou tam dané otázky k zamyšlení a třeba i k odpovědění, abyste nejenom si přečetli třeba mé myšlenky a můj příběh nějaký, ale aby to bylo opravdu o nějaké té i vaší vnitřní práci, aby vám to třeba i něco dalo, abyste se zpětně zamysleli nad tím, co vlastně ten měsíc přinesl, abychom to třeba takhle jen tak nepřehlídli a nezapomněli. Takže tohle jsem myslela, že bude vždycky součástí, doufám, že vždycky součástí dopisů. Jsou to otázky, které třeba jsem si zřešila zrovna já v ten daný měsíc, nebo který cítím, že je dobrý se na ně zeptat a odpovědět si. No a pak tady máme ilustraci, ale tu ilustraci si ještě nechám pro sebe, protože nevím, kdy tohle budu dávat ven, nicméně nechci, aby lidi viděli, co jim přijde předtím, než jim to přijde. Samozřejmě nevím, jestli lidi na tohle video koukají, ale i tak nechci, aby to viděli. Nepřijde mi to hustý, protože já třeba odebírám takhle
ilustrace do schránky a vždycky právě ta slečna to tam dává ten vizuál předem. A jakože já to chápu, je to super, lidi aspoň si to kvůli tomu koupí, ale mě pak vadí třeba to, že vím, co očekávám, jo? Že jako nejsem překvapená, vlastně to jenom otevřu a vlastně vím, co tam bude, takže nemá to takový efekt, jaký bych chtěla, takže ilustraci si zatím nechám pro sebe, nicméně sledujte určitě můj Instagram, protože tam to dám potom, jak to vypadalo. A potom tady mám poslední část. To jsem vymyslela, aby to tak jako vizuálně vypadalo. Je to taková děkovná kartička a já se teď trošku i věnuju linoritu. Tuhle vám klidně ukážu. Je to sněženka. To bylo, vlastně já jsem si objednala sadu na linorit, hrozně mě to táhlo a objednala jsem si, myslela jsem si, že jsem si objednala sadu gum, protože jsem to chtěla zkusit do gumy, do těch malých gum a přišla mi jenom jedna guma, nicméně jsem to zkusila i s ní a zkusila jsem teda poprvé sněženku a myslím si, že jsem jako na první pokus dost povedla, takže jsem si řekla, že i k tomu musím přidat nějakým způsobem, takže až to pak uvidíte dohromady, bude to super a bude to taková děkovná kartička. Nejdřív jsem myslela, že to nechám prázdný, ale pak jsem si říkala, že to je škoda a že bych tam vždycky tomu danému človíčkovi chtěla napsat jenom poděkování nebo nějaký vzkaz, který mě zrovna napadne. Samozřejmě pro lidi, který znám, to bude jednodušší psát ten vzkaz, ale možná něco vtipného, ale prostě nevím, přišlo mi to krásný a celkově dohromady jsem z toho strašně nadšená. Jsem z toho fakt hrozně nadšená. Kdybyste jenom věděli, já od té doby, co jsem to vypustila, od té doby, co mám hotovou tu obálku, jak bude vypadat se vším všudy, od té doby ji neustále nosím u sebe v kabelce. A během dne se na ní několikrát koukám a vybaluji si ji, jako kdybych ji vybalovala poprvé, ale hrozně mám z toho velikou radost. Vždycky si říkám, wow, prostě ono se to fakt děje. A už jsem si říkala, už aby byl ten začátek měsíce, abych poprvé už konečně mohla poslat ty dopisy. Já jsem hrozně zvědavá, co na to řeknou ostatní lidi, jestli si řeknou, že jim to za to stojí nebo nestojí, to už je na nich, ale pro mě to tvoření, mně to normálně dává prostě smysl, jo, v tom měsíci. Je to konečně něco, čeho se můžu chytit a na co jsem pyšná a necítím se konečně tak ztracená, jakože nevím, co mám dělat, ale najednou mám prostě projekt, opravdu realistický projekt jako podnikatel, na kterým vlastně se můžu úplně, teď nevím to slovo, ale jako chápete, můžu dělat, co chci, můžu dát tomu jakoukoliv podobu, můžu tam napsat cokoliv chci, můžu něco nailustrovat. Je to pro mě neskutečná možnost každý měsíc něco vymyslet, aby se to nacítilo i na to, jak to vnímám já ten měsíc a takovýmhle způsobem. A já pořád nemůžu přijít na to slovo, a teď mě to vnitřně hrozně štve. Ale je to hustý. Fakt jsem chtěla říct, že moc krát děkuju všem, kteří se přihlásili, a protože mě to opravdu přináší strašně moc. Přináší mi to velikou radost to tvořit. A nejen si to prostě schovávat doma v kabelce, ale opravdově mít tu možnost to posílat do toho světa. takže tak. Takže nosím neustále vždycky jeden hotový dopis v kabelce, ukazuju to všem a je to radost. Já jsem zvědavá, až třeba za půl roku uvidím tohle video, což já ho uvidím často, protože vždycky, když něco dávám ven, tak já se na to koukám potom hodně často. Takže, ale jsem zvědavá, kam mě to jako dovede a kde třeba budeme, jestli naše komunita, protože já tomu říkám velmi ráda komunita, tak jestli bude větší.
Jedno téma, který bych s váma chtěla taky probrat, ohledně téhle pošty. Bylo to velmi zajímavé sledovat můj mentální proces při tom, kdy se to všechno dělo, protože tam byl obrovský jako chaos emotivní, jo? Jako na jednu vysoko jsem se cítila úplně hustě, na druhou stranu najednou jsem byla v úplný úzkosti, jako co se to děje a hlavně, že jako taky ty typické věci nemám co předat, jo? A lidem se to nebude líbit, proč bys to někdo kupoval, co když to nedorazí, co když bude tohle a tohle. Opravdu, tohle všechno tam zatím je. A je to součást, bych řekla. Já od té doby, co se nějakým způsobem věnu tvorbě na sociální sítě a vždycky jsem věděla, že z toho chci udělat nějaký svoji živnost, tak mi přijde, že když si jdete za tím cílem toho podnikání, nebo když už jste v tom podnikání, třeba jako já teď čerstvě, tak je to neskutečně obří učitel. Jo, protože on vám otevře takový strachy a rány, který v sobě nosíte, třeba jako neustálý strach z odsouzení, z toho, že mě lidi nebudou mít rádi, že nejsem dost, protože nemám třeba dost vysoký čísla a takový to porovnávání, který automaticky řadíme k tomu, že jakmile mám tolik čísel na Instagramu nebo odebírám moji poštu tolik lidí, tak automaticky jsem hodnotná toho čísla, jo. A tohle přesně tam ke mně přišlo. A já někdy jako mám, nebo vím o sobě, že když mám nějaký sen nebo nějakou vizi a najednou ji dosáhnu, tak najednou už to není takový, jak jsem očekávala, nebo jak to říct, najednou hned zvýším automaticky ten limit, jo. A třeba, nevím, když jsem dostala, nebo když jsem měla 1000 odběratelů najednou, to byl můj několika roční sen a najednou to bylo a najednou jsem prostě to přešla ze dne na den, jako by se nic nestalo a šla jsem hned, že chci mít další 1000, jo, a tenhle ten mindset není vůbec dobrý. Tady to jako neustále si zvyšovat jako ty cíle a jako vůbec nebrat v potaz to, co se teď děje a jako o co jako se teď stalo, jo. A já teď jsem se v tom strašně ztratila. Nicméně jsem k tomu chtěla říct, že i přesto, že já jsem neskutečně nadšená z toho, že teď posílám tyhle dopisy a nechci tvrdit, že tam nepřišly pocity o tom, že by to předplatný, že tím počet těch předplatných mohl být vyšší. Rozhodně tam přišly pocity, jako jestli nejsem dost, jako jestli to lidi, proč to lidi nechtějí, nemám co nabídnout, nebo jsem nudná, nebo něco takového, jo. Přesně i tyhle pocity tam přišly a já jsem chtěla tohle říct, i když s dlouhou předmluvou teď očividně, tak chtěla jsem říct, že není to pro mě jenom fancy šmenci, že teď jsem strašně nadšená, ale opravdu zatím byly i tyhle pocity neustálého tlaku vlastního samu na sebe, že bych měla mít víc sledujících, že by si to mělo koupit víc lidí, abych konečně vydělávala a mohla přejít na hlavní činnost a mohla konečně žít spokojeně, protože až potom budu spokojená. A to je takovej bullshit, to je úplně věc, která vám zničí jakoukoliv radost a tu zvědavost a celkově tu kreativitu v té práci, protože jako kdyby najednou by mi to teď vybouchlo na 1000 lidí, já asi bych ani nevěděla, co mám dělat. Za první nemám ani jako dohromady vyzkoušený ten systém, přes který se to kupuje, takže vůbec nevím, jak to pak bude fungovat teď na konci měsíce, ale asi by mi to nedělalo radost takhle prostě ze dne na den vybouchnout, aniž bych prostě měla nějakou cestu mezi tím, jo. Nějak se dopracovala k těm lidem, nějak rozvíjela tady ten můj projekt. Takže to jsem vám chtěla říct, abych byla opravdu upřímná, co se ve mně dělo v tu dobu. Ale mnohem větší pocit z toho je ten, že mám obrovitánskou radost a jsem velice vděčná. A teď, když tady sedím a mluvím, tak si říkám, je to krásný.
až to zabalím. Já totiž jsem to hrozně chtěla balit přitom, když budu mluvit, ale jsem zjistila, že jako já nedokážu asi dělat 2 věci najednou a já mám někdy takovou obsesi s tím, že si pak nejsem jistá, jestli jsem tam dala všechno, nebo jestli tam něco nebude chybět. Takže pak na to pak na to dávání dohromady potřebuji jako klid, takže si to fakt chci užít a chci mít jistotu, že všem napíšu do správné obálky to, co mám a hlavně, že tam dám všechno, co má být. Takže máme 1. března, koukejte, za mnou jsou kytky, venku je velmi krásně, já jsem teď přišla z práce, měla jsem dopolední směnu a ku podivu v práci jsem byla strašně unavená, ale když jsem přišla dneska sem, tak už unavená nejsem. Jediné, co mi chybí, jsou poštovní známky, ale to koupím v pondělí a rovnou to pošlu. A ještě jenom bych chtěla říct, že zatím si všechno si tisknu sama. I ty ilustrace. Hrozně jsem s tím bojovala na začátku, že jsem viděla, co lidi dávají ostatní, jaký mají předplatný a co tam dávají do těch obálek a viděla jsem, že si to nechávají tisknout. Samozřejmě by to bylo mnohem lepší, protože ta kvalita by byla lepší, ale jelikož jsem nedokázala odhadnout, kolik lidí o to bude mít zájem, tak to aktuálně tisknu sama. Je to na tvrdý papír a až nás bude možná víc, třeba taková 100 nebo tak to samozřejmě asi budu tisknout někoho, protože už bych to pak nezvládla, protože já to musím vždycky všechno každou zvlášť ořezat a no, bude to docela drsný, protože to kdybyste viděli, kolik já jsem si objednala papíru a čtvrtek, abych zjistila, na který to jde, na který to nejde, jo, co zvládne tiskárna, nezvládne tiskárna. Takže to bylo docela vtipný. Ale byl to proces. Takže chci, abyste věděli, že tohle všechno je ode mě, všechno to prošlo mýma rukama a já tak doufám v to, že to vám udělá radost, až to rozbalíte a že si opravdu třeba vy nahradíte ten čas na pročíst si to v klidu, třeba s nějakou písničkou v pozadí a pak si opravdu udělat čas a odpovědět si ty otázky, které tam jsou v tom zpětníku. Mně to přijde vlastně takový strašně hustý, že já sama mám velice ráda psaní do deníku. Já mám už několik let si vedu deník a velice ráda si čtu ty deníky zpětně. Jako hodně často si je čtu a strašně mě fascinuje koukat zpětně na tu moji mentalitu, jo? Nebo na to, co jsem řešila, nebo co se dělo. A myslím si, že právě díky tady tomu, co jsem tam přidala, tomu zpětníku, si tam můžete odpovědět a pak se k tomu třeba jednou vrátit a zjistíte, že na ty otázky už byste si odpověděli úplně jinak dneska. A je to taková archivace, neboli archivujete si ty opravdové myšlenky, jak se teď cítíte, nebo jak jste se cítili v tom únoru a zároveň si ten měsíc jako opravdu zpětně připomeneme, že tady byl ten měsíc a že nám určitě jako něco dal. No, já jsem z toho tady nadšená. Takže moc krát děkuju vám všem. Pokud byste měli zájem, někdo, kdo ještě nemá tohle předplatný, rozhodně dám odkaz dolů do popisku videa nebo na mých sociálních sítích a tam jednoduchým vlastně proklikem se můžete přihlásit k tomu předplatnému a můžete ho kdykoliv zrušit, jo? Ale vlastně bych chtěla hrozně poděkovat i sama sobě a teď si řeknou lidi, to je ale tak sobecký. Ale vůbec ne, není to sobecký. Jako já, kdybych si tyhle kroky nedovolila a nenašla bych tu odvahu na to je udělat, tak tady nesedím a nikdy ty dopisy neposílám a necítím se tak, jak se cítím. A pravděpodobně bych se cítila dál jako mizerně, protože jsem měla vždycky neustále strašně moc nápadů v hlavě, ale nikdy jsem to nedotáhla pořádně do konce z různých důvodů. A teď už ale
je to jiný, teď už je to jiný a já sobě teda děkuju, že jsem opravdu do toho šla, že jsem to riskla a myslím si, že teda doufám v to, že obou straně nám to bude dělat radost, jak i mě, tak i vám. Takže moje první pošta vychází zrovna do světa, hned jak ji dneska zabalím, zítra odesílám a těším se na to, co vy z toho budete mít a že vůbec můžu tvořit, že dneska jsou takovýhle možnosti a že můžu tvořit. Tak jo, zatím teda je to ode mě všechno a mějte se, čau.